Zdravím vás, přátelé, tady Jenda Skulová, máme tady další video, máme tady opět kolo náhody a na to si právě teď klikneme a vytočíme si nějakou hru, kterou si dneska zahrajeme. Takže pojďme na to, co to bude? Bude to The Crew 2, pojďme na to. Já jdu tu hru pustit. Tady se přeprem. Vezmeme si Steam kontroler. A jdeme na to. Je to dlouho, co jsem hrál Crew 2. Je to dlouho, co jsem hrál i co jsem natáčel Crew 2. Já se jenom podívám rychle na nastavení videa. Jo, tady je všechno na max. Jo, tahle hra prostě jela na max už i na předchozím PC, ale... Tak. Já asi tyjo... Nahlás, to moc platí ta hra. Takže. Co my uděláme? Mrkneme se teda do hubu, co se děje novýho. Já si myslím, že už je jako sezóna další nová. Motorsport Car Time Attack, USST New York, Touring Cars. Proč ne? Zalítáme si. Vezmeme si Audinku, jasně, vezmeme si Audinku, co jinýho. To je taky Ferrari, je taky Touring Car, ne, my si vezmeme naši Audinku vyladěnou. New York. 2,44 mile. OK, jo. Je to dlouho, ale dáme. Welcome to Lower Manhattan, folks. The beating heart of the most recognizable city on Earth. If you can make it here, you can make it anywhere. This area is usually jam-packed with traffic and pedestrians, but today, the streets are clear for an all-out speed contest past one of the most vertical cities in the world. Hope you're ready, because it's race time! Tohle je hustý. Jo, docela to jde na to, jakou dlouho jsem to nehrál. Tady mě trošku dotírá, ale... Udělat velkou chybu. Nakolik se rekol. Jo, natáčím, proto je teď.
Takže asi 4, OK. To byla chyba. Takže na 3, tady je zakázat. Fajn. Drivers should be getting a nice view of the Williamsburg Bridge in the distance, crossing from the Lower East Side over into Brooklyn. It was once the longest suspension bridge in the world. Not anymore, but still an important thoroughfare. Hezky to jede, hezky to jede. Vůbec nevím, proč jsem přestal hrát a natáčet tyho klubu a možná už to byl přehranej, ale... Já jsem to nitro použil. Může zase dotíral. Musí to moc vykrajovat ty dotáčky. Ty, to od tebe není hezký, že do mě takhle narážíš. You'll recognize the giant billboards coming up as Times Square. I've been here myself for multiple New Year's Eve celebrations, and there is truly nowhere else like it. What an amazing start to the US Speed Tour, huh? Incredible racing today, and hang around, because there's a whole lot more of it still to come. Takže to bylo super. První závod po dlouhé době, vyhráli jsme. A to je teda asi teďka v rámci novýho nové sezóny. This week in TC2. Mrkneme na to, nemrkneme, to je web. To nás vede ven. Sorry, já to musím tady odkliknout, tak. Elite bundle, nebo chci skupovat Washington Motorpasu Years on sale. Hello everyone, and welcome to the exciting second edition of the US Speed Tour. We're back with a whole new set of tricks up our sleeve as we take you on 8 exciting urban street races through the heart of America's biggest cities. We're talking the skylines of New York, Chicago, Las Vegas, and cities in all 4 corners of the country. In these 8 races, every course hews to the unique contours of those urban city streets. They're full of long straightaways, narrowed stretches of iconic avenues, tight 90-degree turns. Success is going to be all about finding a balance between critical speed and quick responsive braking, because the only way through these courses is with laser-like precision and razor-sharp reflexes. None of this would be possible without the support of our partner, Motorflix. And to celebrate the return of the USST, they're providing us with a ton of new rewards for all our drivers. That includes 4 new vehicles, such as the Audi RS5 Coupe USST Official Edition, cool new tires, shatterproof window tints, fun rooftops, heavy smokes,
powerful nitros, luminous underglows, and a range of unique horns. Racers will also get to dress in style in a brand new suit, with matching helmet, of course. Want the goods? Enter the race. It's the USST, where we are all about speed. Have fun out there. Jdeme na Motorpas, takže Motorpas skončí za 13 dní. Odemkl jsem jeden item, OK. Takže já si myslím, že bychom mohli pokračovat tady, mně se to docela líbí. Hustý, tak to je pěkný kolečko. Tak jdeme na ten. You know, the Pacific Northwest might have a reputation for being gray and rainy, but when the sun comes out, this is one of the most beautiful cities in the country. You've got Puget Sound, you've got the mountains, you've got a city just bursting with life. So, let's kick it into high gear and check out Seattle. Here we are now. Entertain us! Na začátku to takový lehce vyrovnaný, asi tím, že nejede Jeff, tohle je hustý. To je hustý. Tohle nebude tak jednoduchý jako New York. On the left, that's the famous Space Needle, built for the 1962 Seattle World's Fair. As the story goes, its outline was first doodled on a cocktail napkin. Today, it's the most recognizable shape in the city. Šikany jsou hustý. We're racing alongside the Seattle monorail here, another landmark built for the 1962 World's Fair. Jendo, zase, v posledním kole, vážně. Yes, baby! And that's another USST classic in the bag. Next up is a place a lot of people leave their hearts as the circuit makes its way to San Francisco. Tak, jdeme na to. To bylo? Tady asi není to vylepšit. Takže San Francisco, jo?
Na to. Ah, good old San Francisco. There's a lot of nicknames for the city by the bay, but me, I just call it home. I've lived here in SF for 30 years and proud of it. So let's take a high-octane tour through what I consider the greatest city in the world and show them what it means to be the USST. Neježděný. V New Yorku tam taky bylo hodně dobrý. Za náma, tak to je hodně ostrý. Tak New York byl asi zatím nejlehčí teda jako. No to je masakr. That's the Bay Bridge up ahead, crossing over to Oakland and the East Bay. Passes through a couple of small islands along the way, too. One of which, known as Treasure Island, is entirely man-made. Zase. You can see now some of the Victorian-style architecture that's typical of homes in San Francisco. Rents are pretty high these days, and the city enforces strict rent control. So when people snag a house like that, they stay a long time.
Krájejí ti první 3 brutálně. To bylo těžké. Aha, je sněží, jo. Takže... San Francisco, OK. Máme tady nějaký další, tady je TTC. Las Vegas. Pojďme to zkusit. V Las Vegas taky sněží? Welcome to the Silver State for a race through the very heart of the City of Sin. Our drivers are going to be burning a lot of rubber under the hot lights of those casinos tonight. It's summer. It's Vegas. Let's roll! Jefe. Strašně krájí, to je... Kdo jednou porazí, on pak brečí a nemůže přijet na druhý závod, a pak se musí jít. Here we go, racing south along the strip and headed into our first sharp turn along Borneo Cove. No, to je 90 dobře. Tady budou potom ty, tady bude druhej, takový táhlej. Daná.
Coming into a very technical section here. Hope the drivers are keeping a foot over those brakes. And wow! Another great USST race through yet another stunning American city. We're gonna head north next, as the circuit takes us to one of the far corners of the continental US, Seattle! Tam už jsme byli. Dobře, tak jaký je teda ten seznam? Vidím já tady to. Pořadí, to je jako druhý, jo? OK. A Seattle teda by byl jako třetí, jo? Jo. A čtvrtý je co? Čtvrtý je San Francisco. Los Angeles. Šestý. Počkej, a my jsme teda, a ty který jsme už projeli. Jo? No, tak v Los Angeles jsme ještě nebyli evidentně, takže si dáme Los Angeles. Ne, to bude stejný tabulka. Jdem na to. Napijem se. Tak to není se. Jefe, seš tady. Hey, thanks for joining us today in sunny Southern California for this next stage of the USST through the beautiful city of Long Beach. Long Beach, beautiful city, brutální šikany, no a už je to fakt. Jane, jo? Takže Jeff a Jane se rozhodli, že mě vykrájejí tady v Los Angeles, jo? Tak když jen dost přišel. Co to vede? Ty máš to, ono má KTM tu izbuva. Může jezdit ten touring car. Nebo ona má možná nějaký upravenýho, který může jezdit touring car. Jeffy ne, pobíku. That's not a roller coaster up ahead. It's a pedestrian footbridge designed to look like one.
built in honor of an amusement park that used to be here known as the Pike. Zajímavá je poznatek. Mě hnedka za tadečkem, že? Mě před zadečkem. Teď před zadečkem já jen. Musíme jí dávat bacha, je to ostrý kluk. Byla chyba, která mě bude stát. Nice views of the Pacific coming up after these two turns. On a clear day, you can see all the way out to Catalina and the Channel Islands from here. Yes, baby! And that's race number 6 in the can. We've only got 2 more left, and it's going to take us all the way across the country to the capital on the Potomac, Washington, D.C. Takže. Washington, D.C. Wow, 2 races to go. And this first one is through the heart of America's capital. They call it the District of Columbia because it's not a part of the 50 states, of course. But that doesn't mean it's neutral. And these drivers today won't be in neutral either. It's top gear thereafter. So let's see them rip through Washington. Výhodu, to mít těch kanál a těch technických pasáží. Hlavně jak je ta trať krátká, tak to mě hrozně rychle ujede, protože já než to první kole se zorientuju, tak ke kolu mi bude někde vepředu. A pak už nemám šanci dojet, jo? No, to bude ostrý tady. Určitě podle mě nemá šanci porazit. To je okay. Well, it's been pretty smooth racing along the National Mall so far, but they're turning now into the Administrative District, where they'll have to start contending with some much sharper turns. Let's see how they handle that.
Byla chyba. To byla velká chyba. To taky. Reaching the end of that first series of 90-degree turns, making their way back onto the National Mall. Wow! And that's a wrap for Washington. Great day, great racing, and even greater things still to come. Next up, we'll be racing through the Loop and the north side of Chicago. Chicago, jo? Co je? Your stock is full. Udělám, musím to vyto. Musíme to vyskrapovat. Bude stačit, ne? Takže prej nebude. To legendárka, tu skrpat nebudem. Co je tohle? Co by to tak mohlo být? Ale víte co, necháme ho tam. Washington, takže Chicago, jo? Dobře. Chicago ještě není.
Dobře, jak se to tady filtruje? Aha, jsem se někam teleportoval, kam jsem nechtěl. No, každopádně teda... Jo, počkej, tady je mailbox, tady já se můžu podívat... tady nefešme, ne? Holy cow, a McLaren P1! That's Tio's ride. You think we might actually get our hands on that? How awesome would that be? To je mě úplně jedno, jak awesome do that be, because, teda protože máme tady Motorpasu rewardy. Máme nějaký vanity pack, OK. Anime horn, OK. To je jedno, já se tady chci podívat ještě. Číslo 13, takže já se podívám, co máme za úkoly. Escapist, takže dáme 2 escapy ještě. Rally cross. Dáme si escapistu. To je docela easy, rychlý. Speed trap, ne, escape. Downtown LA escape. To na to. Oh. Já myslím, že už jsem byl dost. Fajn, to by bylo. Další escape máme kde? Nějaký poblíž. San Bernardino. Máme nějaký starý, nějaký escape, který jsme ještě nedělali. To je slalom. Low altitude. Extreme escape, no prosím, novinka. Vyřešíme to jednoduše, vyřešíme to tak, že se tam jiný auto a dáme si to znova. Ale, proč se to takhle načítá, tyjo? Vezmem si tady toho. To je enforcera. Která. Toho... Restream escape. A musíme se dojet tu údolí, OK. Toho rangera. Pojď to! To by bylo. To bychom měli, takže escapist tu máme. Výborně. Co tam máme dál? Ale tak. Endo. Jsem to dlouho nehrál, už nevím, čím se to ovládá. Výborně, další item unlocked. Co tam je dál? Mood everywhere, win rallycross event. 2 speed traps. Tak speed trapy jsou úplně klid.
Takže 2 speed trapy a rallycross event. Rallycross můžeme dát rovnou, že jo? Na to máme i auto. Ne, vlastně rallycross ne. Rallycross je to hrůza s tím Poršákem, ne? Oh, no tak jo. Yeah. This just in. British-based oil company American Petrol has announced that the TV rights for their annual race have finally been sold after an intense bidding war. Every year, as you know, the fan-favorite race features a different course. This year, we're here in beautiful Utah, where the race organizers promise a special surprise. See that? This is one race you're going to be sitting out. It's my time to shine, which means you get to watch as I show you how it's done. That might not be fair, but life isn't always about fair. Sometimes you just have to wait your turn. Thanks for understanding. I knew you would. It's my time to shine. Yeah. Who does this guy think he is, telling us we can't race? You know, that's an excellent question. I say we race anyway. Right? What's he gonna do, ground us? 3. No, to bude těžký, to jsem si měl dát ty 2 speed trapy radši. What the hell are you doing in this race? I thought I told you this one was mine. Co tady v tom závodě dělám, tak závodí. Nevím, jestli to učili, ale... All right. If you want to try and make a race of it, I'll school you. If he could drive as good as he talks, there'd be no way you could beat him. Podívej, máš to velice jednoduché. Já tohle neumím řídit. Nevím, jestli to je těma pneumatikama, jestli jsem na to dal blbý pneumatiky, nebo jestli na to mám dát lepší pneumatiky. Nebo jestli to je prostě I really think you can take him. Think you'll ever be as good as me? Think again. Výborně. Takže to jsou další body do Motorpasu. Nobody ought to be in this to get famous. There's no TV cameras where we do our best work. Mother Nature sees what we're doing, and that's enough. I don't need to be a rock star to feel good about what I'm doing. You want stars? Come with me on a night drive in the desert, and I'll show you the biggest night sky you've ever seen. That's what I'm talking about. That was my race to win.
What do you think you were doing taking it away from me? You need to understand how this relationship works, because right now, it doesn't. Not for me. That's what matters. Ten už je ale na topku, ne? On není na topu. A je zpět. Tak. Takže Motorpas, co to máme dál? Don't get caught, tak si dáme ještě 2 speed trapy. A... Kde pak jsou speed trapy? Musíme si říct pak jiný auto, ale toto jako rozhodně nechceme, takže... Escape, slalom, speed trap. Šup, 1, kterou jsem ještě nejel, jo. Pustý. A musíme si říct jinou káru. A vezmeme si třeba... no vůbec. Hezký, ne. Ne. A s tím jsem jezdil minule. Ne, já se tady vezmu. Jo, tady se vezmu korvetku. Vezmeme si korvetku. Tam bylo, jo? 240? OK, máme. Easy peasy. Další dětně auto. Další speed trap. To je escape. Tady je speed trap, novej. Ne, escape. Tak se dáme třeba tohle. Dobrý. Taky měli. Takže 3, jo? Aha, tak ještě jednu. Já nevím, to je to stejná škola. Začím pragnovat, ne? Trochu podvod, ale počítá se. Tak, rovnou si tady skočíme, tam bylo Sailor, si myslím, takže se vezmeme loď a objedeme si tady pobřeží. Děláme si takový výlet, jo? Nedá vyjet tam volný oceán. Když se dá vyjet na volný oceán.
jezdící platforma. To taky byli už. Teď tě napadlo. Co kdybych jsem udělal, co kdybych natočil díl, ve kterým bych vybral nějaký známý místo, třeba z filmu o závodění nebo něco takového a pak tam tady venzeruje a udělal třeba pro porovnání, jak to vypadá. Třeba dejme si, máme DeLoreana, takže s DeLoreanem dojeli na nějaké místo, kde se natáčelo Zpátky do budoucnosti. Co si o tom myslíte? Bylo by to dobrý? Dejte mi vědět v komentáři, schválně. Tak to ještě to není. Ještě ne, jo. Icon level 1260 Hotovo. Takže, to je pro dnešek všechno, já vám děkuji, že jste se dívali. Po dlouhé době Crew 2 zase, je to prostě pecka, ta hra je úplně geniální. Odpočinková, relaxační, závodní, dramatická, je to prostě pecka. Hlavně výborně udělaná, nádherně zpracovaná. Děkuji, že jste se dívali. Jestli se vám to líbilo, dejte like. Jestli se vám to nelíbilo, tak mě napište proč v komentáři, ať vím to zlepšit. Ať vím, jak vás mám být bavit. Dejte si opět na upozornění, že vám uteče nějaký další video a já se na vás budu těšit příště. Zdraví vás jedna slova, čau.